Při psaní naší aplikace si ale nevystačíme jenom s tím, že jsme do stránky umístili odkaz na skript Angularu, ale budeme potřebovat i vlastní kód. To znamená, přidáme do stránky svůj vlastní skript, což bude teda JavaScriptový soubor, a jeho název umístíme do atributu src jako source. On ještě neexistuje, takže ho založíme tady tímto způsobem, new JavaScript file, nazveme ho třeba takto, app jako application, no a přípona se mu přidá automaticky. Tak on se nám rovnou otevřel v NetBeans v editoru. Já ještě stejným způsobem zvětším velikost písma, levý alt a pohyb kolečkem myši směrem nahoru. No a tady tento komentář je možné smazat, ten je k ničemu. Nadeklarujeme si proměnou app jako application pomocí angular.module a v kulatých závorkách bude název toho modulu app a zatím za čárkou v hranatých závorkách, které budou zatím prázdné, by se zapisovaly tzv. Závislosti. A to probereme později. No a tady v tom HTML kódu, který do toho tagu script, do jeho atributu source, zapíšeme název toho vytvořeného souboru, který se jmenuje app.js. Tak. A tady ještě do toho ng-app přidáme tady to app, což je název tady této proměny. Tak, ověříme si, jestli všechno funguje. 2 plus 5 rovná se 7, funguje to dobře. No a já teď smažu obsah tady toho divu a vysvětlíme si něco o kontrolerech. Kontroler je JavaScriptová funkce, která umí provázat obsah toho JavaScriptového souboru s tou HTML částí. No a bývá zvykem, že ta stránka bývá rozdělena do více logických částí. V tomto případě máme teda tady dva divy. Tady je první div, tady je druhý div. A každou tu část, v tomto případě ty divy, obsluhuje nějaký kontroler, který má na starosti. Ten kontroler je obyčejná funkce, takže pro tu aplikaci, pro tu proměnu app, nadeklarujeme kontroler. Do uvozovek dáme jeho název a bývá zvykem ten název ukončit slovem kontroler. No a je to obyčejná funkce, která by tady v těch kulatých závorkách měla parametry, někdy jim říkáme argumenty, v tomto případě tam nebude nic. No a mezi těmito složenými závorkami bude kód tady této funkce toho kontroleru. Existuje objekt this a ten má nějaké vlastnosti. Můžeme přidat vlastnost name a definovat její hodnotu, třeba takto, a vlastnost age, jako věk, a definovat její hodnotu. Tak, máme tady dvě proměnné, name a age, které jsou vlastně součástí toho objektu this. To znamená, že se zapisují this, v tomto případě name, a this, age. Ta proměnná name je řetězec, je to string, takže hodnota je zapsána v uvozovkách.
Ta proměnná age je číslo, čili ta hodnota je zapsána takto. No a máme tady dva divy. A můžeme je ještě oddělit horizontální čarou. No a tady tento první div obsloužíme tady tímto kontrolerem s tímto názvem Person Controller. Uděláme to úplně jednoduše, přidáme direktivu ng-controller a jako její hodnotu uvedeme název toho kontroleru, což je teda Person Controller. Použijeme ještě S jako alias a person bude název. To tedy znamená, že tady v tomto divu bude náš kontroler Person Controller vystupovat jako person, tady pod tímto aliasem. Tak a teď tady do těch složených závorek teď zapíšu název té proměnné. Máme tady dvě proměnné, name a age. A v té javascriptové části jsou uvedeny tím klíčovým slovem this. Ale tady v té HTML části budou uvedeny aliasem toho kontroleru. Takže tady to bude person. Protože to je alias toho kontroleru. No a name nám tam zůstane, takže napíšeme name, třeba dvojtečka, person.h. Čili to, co v tom javascriptovém kódu vystupovalo jako name a age, s tím this, tak to stejné, úplně to stejné, bude v té HTML části vystupovat opět pod názvem name a age, ale tentokrát bude předtím ještě person, což je alias toho kontroleru. Tak, teď se podíváme. No a vypsalo se nám ten název, name, dvojtečka a age. Když se o to stejné pokusíme i v tom druhém divu, takto, tak vidíme, že jediné, co se zobrazilo, je dvojtečka, nic víc. A to je z toho důvodu, že tady tento div neví vůbec nic o proměnných person name a person age. A to z toho důvodu, že on není obsloužen tím kontrolerem. Takže to tady zase smažu. A dostáváme se zpátky tady k té původní situaci. Tak, toto je vysvětlení, jakým způsobem z té javascriptové části zobrazíme obsah proměnné v tom HTML kódu.